Dobré ráno. Dobré ráno, já vás všechny zdravím. Já jsem tady dneska od toho, abych vám řekla ve stručnosti svůj příběh, který se mi stal přesně před rokem a třemi měsíci. Já jsem se stala účastníkem velmi vážné dopravní nehody. Ta dopravní nehoda se stala v noci, kdy já jsem jela jako spolujezdec a řidič toho vozu usnul. My jsme vyjeli ze silnice, najeli jsme na svodidla a několik desítek metrů jsme vlastně po těch svodidlech jeli. Na konci byl sloup a o ten sloup jsme se elegantně zastavili. A já jsem vlastně v tom autě zůstala zaklíněná za nohy, zůstala jsem tam zaklíněná od kolen dolů a ty nohy jsem necítila. Samozřejmě úplně na začátku jsem si to neuvědomila a strašně jsem se jako snažila z toho auta dostat. Byla jsem trošku v šoku samozřejmě, byla to úplně první nehoda, která se mi kdy stala. No, za chvilku mi došlo, že se z auta nedostanu a padla na mě docela bezmoc. Během hrozně krátké doby, několika pár minut, se vlastně na místo dostal záchranný hasičský sbor ze Smíchova, protože ono se to stalo vlastně na Rozvadovský spojce, takže to spadá pod Smíchovskou jednotku. No a od té doby už to pro mě začalo být všechno v pohodě. Protože během vlastně chviličky se ke mně do auta dostali tři vlastně hasiči. Bylo jich tam vlastně spousty i kolem toho auta, ale to jsem nevnímala. No a začalo se pracovat na tom, aby se moje nohy z toho auta dostaly co nejlépe. No a zatímco vlastně dva hasiči mi tam řezali prostě do auta, tak jeden mě držel za ruku, něco mi vyprávěl, smál se mnou, pozbuzoval mě a vlastně úplně mě nedovolil vůbec myslet na nějakou paniku nebo na nějaký strach. V tom autě jsem zůstala 40 minut, bylo to hodně dlouhý, bylo to kvůli tomu, že to auto vlastně bylo natolik bezpečný, až bylo neroztříhatelný. Takže to byl strašný problém to auto rozstříhat, proto to trvalo takhle dlouho. A mohlo by se zdát, že 40 minut v tom autě bylo nejdelší v mém životě, ale vůbec to tak nebylo. Já na to vůbec nespomínám špatně, naopak. A všechno to bylo jenom díky skvělé práci těch hasičů, kteří se tam vlastně v tu chvíli objevili. Když vlastně tahle nehoda proběhla, nějak jsem se zpamatovala, tak vůbec první věc, která mě napadla, byla, že musím těm chlapům jít poděkovat, protože prostě udělali skvělou práci. Takže jsem šla na tu stanici, našla jsem si vlastně to družstvo, které tam bylo. Bylo to zhruba 20 hasičů a poděkovala jsem jim. Oni mě strašně překvapili, protože pro spoustu z nich, a to nebyli žádní nováčci, to bylo vůbec poprvé, co jim někdo přišel poděkovat za jejich práci. A to mě prostě přišlo tak strašně překvapující, že prostě jsem to pak šířila všude po svých kamarádech, jaká to byla skvělá práce. A tohle to mě hrozně překvapilo. Já si myslím, že to, že nemám z té nehody žádný trauma, že nemám noční můry a v podstatě dneska normálně řídím, je jenom kvůli tomu lidskému přístupu, který tam vlastně ty hasiči na tom místě předvedli. A proto jsem strašně ráda, že tady můžu přivítat velitele družstva hasičského záchranného sboru z Prahy Smíchova z Jinonic, nadpraporčíka Petra Nováka. Dobrý den. Dobré ráno, Petře. Já tady s tebou dneska si budu chtít povídat o tvojí práci. Já o tobě vím, že ty seš profesionálním hasičem od roku 2004, že seš specialista na vyprošťování zraněných osob z havarovaných vozidel. A vím, že seš ve svojí práci hodně úspěšný, že sbíráš různé ceny a tak. A mě zajímá, jak se vůbec člověk rozhodne, že bude hasičem a jak k tomu vůbec dojde. Tak já děkuji za slova chvály, ale teda chtěl bych na začátku říci, že já jsem jeden z těch, co měl štěstí na takovouhle pěknou dopravní nehodu, jak my říkáme, a mohli jsme se s Bárou blíže teda setkat. My pak ještě s Bárou máme naplánováno, že vám vlastně vysvětlím tu dopravní nehodu z opačného pohledu, tedy těch, co jeli na to místo. A teď začnu tedy nějak o té práci těch hasičů. Když se chce někdo stát hasičem, tak vlastně musí tedy splnit věk 18 let. Minimální vzdělání je maturitní, zkoušku míti
A fyzická zdatnost a psychická zdatnost. Když tohle všechno splní, tak pak už jenom musí doufat, že teda je i chtěno a že není stop stav. Což v současné době je teda, aspoň co můžu mluvit za Prahu, tak Praha občas hledá jenom řidiče. Takže tam jako není moc možnost se dostat teď k hasičům. Ty jsi chtěl být hasičem odjakživa? Já chtěl být hasičem odjakživa. Už od malička, jako si každý najde popeláře nebo nějaký takovýhle sen, tak já chtěl být hasičem. A měl jsem i zrovna taky takovýhle problémy s tím přijetím, protože když jsem já udělal maturitu, což bylo v mých zhruba 20, tak byl totální stop stav, takže já jsem vlastně 4 roky čekal na to, abych se mohl dostat k hasičům. A do té doby jsem vlastně vyplňoval ten prostor, že jsem přešel k podnikovým hasičům tady v Praze, v kongresovém centru jsem pracoval. Já jsem byla strašně překvapená, když jsem přišla k vám na hasičskou stanici. To je úplně jako jiný svět, to je svět sám pro sebe. A já si myslím, že většina lidí má takovou představu, že je to hlavně o té tyči, po který se tam jezdí dolů, když je nějaký zásah. Ale to je opravdu úplně jiný svět. A já jsem tě chtěla poprosit, jestli bys nám trošku přiblížil, jak to tam funguje, anebo možná vůbec, jaká je organizace těch hasičů v Praze, jak to je. Tak já bych to vysvětlil nejdřív tak, že vlastně máme v celé České republice funguje třísměnný provoz v hasičském sboru České republiky. Pracuje se na 24-hodinové směny a 48 hodin volna. Každý den je to v celé České republice stejný, takže třeba například dneska máme směnu A, což je moje směna, a v 7 ráno jsme nastoupili, přebrali směnu a zítra v 7 ráno ji předáme směně B, ta C, a takhle to jde pořád. Takže v tomhletom je to celku jednoduché, že víme, že například, jestli se nepletu, že ve 2.17 budu mít štědrý den sloužit. Takže v tomhletom jako máte docela úlevu s plánováním času. A co se týče teda té Prahy konkrétně, za kterou můžu mluvit, protože ji znám, tak v Praze, jako v celé České republice, funguje samozřejmě podobně ten systém, ale Praha je trošičku specifická, takže musíte k tomu taky tak přihlížet, protože tady je hodně obyvatel na malé ploše v celku. V Praze tedy každé ráno přeberou ty kuci tu směnu, zhruba do těch 7:30 do 8 podle denního řádu, který jako plus minus se dodržuje, tak si přeberou tu techniku, aby měli prostě veškerou techniku ve 100% připravenosti. Pak máte vždycky nějaký pauzy na čaj, na kafe, na svačinu podle toho, jaká je doba. Pak je nějaké dopolední zaměstnání, takže tam se přihlíží i na den. Takže když máme třeba neděle, je komplet volná a svátky. Jinak všechny jiné dny se buď to uklízí, jsme taková polovojenská organizace, takže někdy se prostě holty rajony dělat musí, nebo se uklízí ta technika. Jsou školení různá, jak teoretická, tak praktická. To mají zpravidla na starosti ty velitelé družstev či čet na té stanici. Pak máte teda nějaký ten oběd nebo čas na oběd. Ono je to takové rafinované, že sice máte polední přestávku na oběd, nicméně když by byl výjezd, tak stejně jedete, takže se to pak jako pro mzdovku poposouvá. Odpolední program je zase nějaké školení, jsou tam fyzické přípravy, aby ty kuci byli prostě v kondici a připravení na tu práci svoji. Pak máte zase nějakou pauzu a kolem večera se vlastně přechází do takového klidového režimu, kdy po té večeři už se dělá příprava té stanice na ranní předávku směně a tedy od 11.30 myšleno 23.30 a dál do 6 do rána jste na pohotovosti, jinými slovy můžete jít spát. A celou tu dobu se čeká na to, že bude ohlášený nějaký výjezd. Tak. A tohle to celou dobu děláte a všechny tady ty činnosti jsou podřízeny výjezdu, takže když na stanici se rozezní teda ten gong, rozsvítějí světla, takový ten systém, jak tam funguje vyhlašovací, tak jste povinni ze zákona do 2 minut vyjet a zpravidla to bývá kolem té minuty. Zase podle případu, jak je pěkný. Vy jste vlastně rozdělen do družstev. U vás na stanici jsou ty družstva 3. Kolik je vás v tom družstvu? Co to obnáší, kdo tam je? Tak to jsem neřekl ráno při tom nástupu v těch 7. Se právě dělá tady to rozdělení, jak říká Bára. Družstva jsou u nás 2 v současné době s možností 3, ale na Smíchově teda, já pracuji na Smíchově, tak na Smíchově jsou 2 družstva, plná ta družstva znamená 1+5, tedy 6 lidí dohromady na tom jednom autě
a může se snižovat ten počet na 1-3. Takže na tom jednom velikém autě, co vidíte takhle v Praze, tak jede vždycky minimálně 4 kusy hasičů. A k sobě mají pomocnou techniku, jako je žebřík, nůžky a jeřáb a takovýhle ty pomocné techniky, který jezdí podle případu. V praxi to funguje tak, že vy vlastně, když aktivujete teda celý tenhle ten záchranný systém, říkáme mu integrovaný záchranný systém, tak pomocí toho telefonu z pravidla současné době, tak ten operační důstojník nebo operák, který tam pracuje, podle toho, co z vás vytěží jako volajícího, tak nazná, co je potřeba poslat na to místo. Ať už je to zastoupeno hasičskou jednotkou nebo policií České republiky nebo zdravotnickou záchrannou službou, nebo všechno dohromady, to už je prostě na tom, co z vás dokáže vytěžit, a to je jeho práce. Celá ta cesta k případu je ještě pořád, dejme tomu, z nějaký té legislativy v kompetenci toho operačního důstojníka, a po příjezdu na místo, když teda konkrétně my jako hasiči přijedeme na místo, tak pak už to tíha zásahu padá na toho velitele zásahu, který rozhoduje o všech následných krocích. Jsou tam samozřejmě výjimky typu, že například nějaký ohrožení bombovým útokem nebo takovéhle případy, se tam je velitel zásahu policista, protože na tom my nejsme represivní složkou v tomhletom smyslu jako za pomocí zbraní a podobně. Můžu ti do toho skočit, Petře? Co se týče těch výjezdů, jak častý jsou ty výjezdy a jakýho jsou typu? Sundáváte koťátka ze stromu často? Nebo? Tak, výjezdy jsou, záleží na stanici, jsou stanice, které jezdí opravdu aspoň 3-5krát denně, jsou stanice, které jezdí jednou denně, ale zase se to nedá říct takovouhle železnou pravidelností, protože máte týden, kdy opravdu celá Praha furt lítá a pak je relativní klid. To je různý. A samozřejmě i na těch jiných krajích, za který já moc hovořit nemůžu, tam je to z pravidla míň výjezdů, ale zase třeba častěji, tím, že jich je míň, tak už jsou častěji jako závažnější, než u nás, kdy teda vybíráme i tady koťátka nebo papoušky ulítlí a tak. Ale výjezd jako výjezd, a ono, já vždycky říkám, když se někdo směje, třeba dohlíd často nebo čas od času bývá výjezd dohlídka po požáru, protože každý občan má povinnost nahlásit požár jakéhokoliv charakteru. Dřív to bylo omezeno, myslím, 1000 korunou. V současné době, kdykoliv vám cokoliv někde zahoří, tak byste měli zavolat a ohlásit to teda na tu 150 nebo 112. A my se tam dojedeme podívat. A já osobně, a to si myslím, že není zas tak dlouhá praxe, nějakých teda 9-10 let tady u pražských hasičů, jsem měl 2 nejhezčí požáry, a to bylo vždycky dohlídky po požáru. Protože lidi si mysleli, že už to uhasili, a ono samozřejmě to tak nebylo. Takže i takovýhle banální případy pak bývají pěkný. Ty říkáš nejhezčí požáry. Já vím, že ty máš rád akci, takže který jsou asi takový tvoje oblíbený výjezdy a vůbec jak ten výjezd potom konkrétně probíhá? Tak, každý je určitě zaměřen nějakým způsobem. Já jsem technicky zadaný, a opravdu jako mám rád ten technický směr zásahů, takže samozřejmě požáry jsou naše asi, nebo z názvu by to měla být naše hlavní doména, ono to tak samozřejmě už není v současné době, ale mě ty technické zásahy baví prostě nejvíc a konkrétně ty dopravní nehody, protože v těch se pohybuju hodně, byl jsem k ním veden, mám rád prostě tady tu situaci, kdy opravdu ty lidi si s tím nevědí rady a opravdu, já mám rád případy, jak říkáme vždycky, že tady jsme opravdu byli potřeba. Takže to jsou třeba ty dopravní nehody a tady jestli teda můžu vám nastínit, jak to vypadá z druhé strany. Já myslím, že to byla nějaká noční nehoda, že ano, někdy v jednu ránu nebo něco takového. Takže tam právě je taky to pěkný probuzení, kdy opravdu na té stanici všichni spějí a byli jsme teda tam vyzvaní na tu dopravní nehodu. Jeli jsme družstvo nůžky, což je standardní procedura na dopravní nehodu, která je hlášená, že tam je předpoklad vyproštění. Samozřejmě na takovýhle nehody se taky jede s tím, že to nejspíš nic nebude, protože víc aspoň takových 80% nehod vždycky není tak vážných, jak ty lidi volají. A už teda na tom přemostění na rozvadovské spojce, jsme si říkali, že to bylo na konci rozvadovské spojce, takový ty pěkný zatáčce, tak tam už bylo vidět i z dálky, že opravdu teda jako práce tam bude.
Takže jsme tam dojeli, byli jsme jako první jednotka na místě, myslím tím i včetně policie nebo záchranky, což já osobně mám rád, protože prostě si ten, jak se zásah rozjede, tak tak pak většinou končí, takže máte čas si to v klidu všechno udělat podle sebe a nemusíte řešit nějaký věci, co už tam někdo před váma nějak předchystal na úkor kvality někdy, ale to jen tak jako mimochodem. A bylo tam teda pěkný, že všechno tak nějak fungovalo, dostali jsme, velký štěstí jsme měli, že se bylo možnost překonat ty svodidla, protože kdyby nebyly, tak pak vznikají takový ty nepříjemné situace, který jste někdo možná zažil, že ty hasiči kolem vás projedou a přejedou dál, protože se musí jet otočit na další sjezd. On zákon nám ani nedovoluje vést zásah na dálnici v protisměru, protože bych samozřejmě ohrozil veškerou posádku, co tam je, a hlavně mimo té mojí posádky bych taky ohrozil celý ten provoz, co by tam byl v tom protisměru. Takže my se tady jsme nemuseli, ale jinak bychom se museli dojet otočit až k IKE, což dělala ta záchranka, která tam kvůli tomu byla o nějaký 2-3 minutky později, což nebylo vůbec na úkor kvality, jenomže prostě vysvětlení. Byť jsme se tam sjížděli všichni stejně, tak proč každý přijede v různý časový horizont. A jinak tam fungovalo všechno jako brilantně. Policisté zavřeli kompletně dálnici na naší žádost. Záchranka prováděla teda tady zajištění báry, aby se nestalo něco nepředvídatelného. Posléze, když bylo zajištěno, tak jsme si to přebrali na to vyproštění. Tam pak jsme si zavolali ještě jednu posilovou jednotku, protože bylo vidět, že opravdu to nebude na 3 minuty. Probíhalo tam i střídání, protože práce s těma nástrojema je opravdu těžká. Mimochodem zhruba necelých 20 kg váží jeden ten nástroj, s kterým ty kluci dělají, a tady to auto bylo propadlý, takže vlastně jste stáli v příkopě, takže veškerá práce byla nad hlavou a vejš. Takže to je pak těžký, tak tam jsme se točili a po nějakých teda 45 minutách byla bára vyproštěná, předána záchrance. Proběhlo standardní tok myšlenek, takže teprve až záchrance došlo, co všechno se jako stalo, a tím vlastně pro ty zasažený končí ta nehoda, a my jsme tam ještě pak zhruba 2 hodiny dodělávali odklízení vraku, úklid, zadokumentování, pak si to přebere policie, která to dodělá, a tím se dá říct, že prakticky končí ta nehoda, a pak už se řeší administrativní věci, které jdou naprosto mimo nás. Mě strašně pozitivně překvapilo to, že samozřejmě tam jste od toho, abyste mě fyzicky vysekali z toho auta, tak hlavně ta psychická podpora. A tam jsem se tě chtěla zeptat, každý případ je jiný, takže někdy tam může být dítě, někdy to zase může být úplně něco jiného. A ta psychická podpora toho zraněného člověka je strašně důležitá na tom místě. Jakým způsobem tohle ty jako velitel nějak řešíš? Tak každý případ je určitě jiný. Vždycky je zasažený někdo jiný, a konkrétně, co jsme si dovolili třeba tady k Báře, tak bychom si samozřejmě nedovolili k 50-letému pacientovi. Myslím tím, že tam byla taková ta lehký sarkazmus, legrace, ale tam bylo evidentní, že to Báře pomůže. Já si pamatuju, když se mě jeden hasičů zeptal, Báro, cítíš nohy? A já říkám, ne. A on říká, tak, oni ti asi hodně smrdějí. A Bára tam kontrolovala, takže tam není potřeba to pak dořešit. Určitě tam je potřeba ta psychologická péče. Zase jak u koho, Báře bylo smutno, takže bylo potřeba jí podporovat. Dostala tam pěknýho mladýho kluka, který prostě se, to můžu potvrdit, se v těchto situacích vyžívá. Jak my říkáme, má výhodu, že mu prostě neuteče tu chvíli. Ne, ale jakoby vážně, ta psychologická péče samozřejmě funguje. Já nebo i jiní, samozřejmě jiní velitelé na jiných stanicích znají ty kluky, vědí, kdo má rád lidi, kdo je za stolik nepotřebuje si s nima povídat a podobně. Vím, že když někdo ráno je naštvaný z domácí hádky, tak ho asi nebudu nasazovat na empatický rozhovor s dítětem. A je to prostě daný, takže každý má tu svoji roli, my se známe navzájem, víme už ráno na nástupu vždycky, i každý máme svý dny, takže
i za mnou přijdou, co se stalo, že jsem nějaký nabubřelej nebo něco, to je prostě standard a s tomu se tak přistupuje. Ale vždycky ještě se mi nestalo, že by všechny tyhle věci výjezdem nespadly. Tam vždycky platí to, že může se dít cokoliv, může i na té stanici se pohádáme, to je asi jako v každém pracovním kolektivu, ale výjezd to všechno ruší, aspoň na tu dobu výjezdu. Já jsem v tom autě byla jediná zraněná, ale když je potom nějaký případ třeba i u požáru, kde je těch lidí zraněných víc, je tam nějaká priorita, kdo se zachraňuje dřív, nebo musel jsi se někdy rozhodovat třeba v krátkém okamžiku, koho dřív zachránit? Tak já osobně jsem se rozhodovat nemusel, abych volil, jestli Marušku nebo Karlika, ale samozřejmě je tam taková lidská priorita, že první jsou samozřejmě děti, pak zpravidla s ženama nebo matkama, pak teda ty dospělí chlapy a posléze nějaký ty zvířata a tak. Co jo, samozřejmě jsem zapomněl na starý lidi, ty jsou braní něco jako děti. Ne, to říkám jako z legrace, ale samozřejmě priorita je taková lidská, ale ono, co se to se můžeme bavit u dopravní nehody, tam to stejně je zhodnoceno zdravotním stavem a u požáru tam takový luxus rozhodování nemáte, protože u požáru bytu například, to je prostě černočerná tma a ty kuci, když něco najdou, tak jsou rádi a vytáhnou to ven a pak se najde, co to bylo, jestli to byl někdo, nebo jestli to byla panenka, nebo jestli to byla nějaká hračka. Prostě něco najdou, vyndají to ven a tím je to jakoby vyřešený. Ty jsi říkal, že 80% třeba nehod, který lidi volají, jsou nakonec míň vážný, než ve skutečnosti jsou. Stává se někdy, že vám tam lidi volají třeba úplně zbytečně, anebo že naopak to třeba zneužívají někdy? Někdy se to stává. Mně osobně to až tak nevadí, protože prostě i nějaký tenhle ten planý výjezd je výjezd. I musíte si uvědomit, že i u planýho výjezdu, který teda je pak naznán, že byl planý, tak máte stejně, jste proběhli tou procedurou výjezdu, ty kuci prostě tím dobývají víc tu praxi a ta cesta k případu je prostě jako ostrá, protože my nevíme, že je to planý a až na místě, když se nazná, že to je planý výjezd, tak prostě je planý. Tam se pak řeší následné kroky, který zase o ty já se moc nestarám, to se stará policie, když je potřeba a někdy asi nejčastějším případem jsou zneužívání na odevírání bytů, kdy vlastně lidi si zabouknou klíče a prostě mají samozřejmě nějaký poučky naučený, které já tady říkat nebudu, jakým způsobem to naroubovat na ty hasiče, že teda tam hrozí nějaký nebezpečí. No. Ale těch výjezdů za mě osobně je tak málo, těch planých, že ani nemám chuť a sílu investovat nějak energii do toho, abych nějak tyhle ty lidi někde postihoval. Co se ti honí hlavou, když jedeš k výjezdu? Máš tam nějakou myšlenku nebo vůbec nic? Tak vždycky doufáme, že to bude něco opravdu jako, abychom tam byli potřební, aby to nebyla jenom nějaká zase hloupost. Je docela legrace nebo zajímavý, to jsem se nad tím už několikrát zamýšlel, že ani nevím, čím je to dáno, nebo jak to vlastně vyplývá, ale jsou případy, kdy jedete třeba na otevření bytu, což teda je indikace výjezdu, když se někdo někam nemůže dostat, třeba že se bojí, že tam je nějaká nemohoucí osoba, nebo že někoho nemůžou dlouho najít, tak tuhle tu technickou, to řeší policie České republiky, ale tuhle tu technickou stránku věci, teda dostat se do toho bytu a poskytnout popřípadě tu pomoc, řešíme my se záchrankou. A to je takový relativně běžný výjezd, ta technická pomoc na otevření bytu. A je zajímavý, že i na takovýhle výjezdy někdy při té jízdě k případu se bavíme o svých věcech, takže jedete normálně v tom autě, tak jak to tady vidíte na ulici, jak to jezdí a povídáte si o tom, že pak budeme hrát ten hokejbal a teď vedeme 2-0 a takhle. A někdy je zase výjezd, což nevím, jako čím to je dáno, a najednou v tom autě je hrobový ticho a všichni mlčejí. Ale nemá to vůbec žádnou, jako statisticky to nemám podchycený, že by, když je ticho, znamenalo, že bude dobrý jako případ. Ale je to zvláštní, když se ptáte na to, co se v tom autě děje, tak někdy je tam legrace, někdy se mlčí. Je to různý. Stalo se ti, Petře, někdy, že jsi byl na obrácený straně, že tebe někdo musel zachraňovat? Tak to se mi určitě stalo a to se mi stalo 2008, kdy jsem byl na skialpinistickém výletu, protože s jedním kamarádem chodíme docela často, nebo chodili jsme, a vlastně se stalo to, že jsme si podřízli na sebe takovou velkou sněhovou návěj,
můžeme říkat, že to byla teda vlastně lavina a byl jsem hodinu a půl uvězněný pod sněhem. Kde teda opravdu jsem si myslel, že jako je to konečná. Přišlo mi to jako velká škoda, protože jsem byl zrovna naučený na státnice, který mě čekali 2 měsíce na to, ale prostě bylo to tak. Opravdu jsem se z toho sám dostat nemohl, to je jak když vás odlejou do sádry. Samozřejmě ten příběh té laviny a všechno jsem říkal už několikrát na různých workshopech. Bylo by to na dlouhý vyprávění, ale shrnu to tak, že bylo tam velmi nepříjemné to, že jsem nevěděl, což má volající velikou výhodu, to jsem si pak jako uvědomil, že jsem nevěděl, že mi někdo jde na pomoc. To byl ten největší problém, protože v té lavině, v tom sněhu vůbec nic neslyšíte, nevidíte, jste jak odlitý v sádře a tím to skončí. Takže, ale byl jsem teda při vědomí celou dobu, což byla velká nevýhoda. Ten kolega, co tam se mnou byl druhej, tak ten si hned, ono se to vlastně, jako kdy, dá se to přirovnat k topení, protože se napil toho sněhu, vlastně se dá říct, a hned vlastně šel do bezvědomí, takže ten to taky přežil, ale nic nevěděl, proto to bylo relativně, že prostě, jak když lusknete prstem. No a já jsem si to celý prožil, byly to zajímavé pocity, to jako musím uznat. Teď jsem za ně rád, když jsem takhle jako dopadl dobře, no a po té hodině a půl mě vlastně zachránili, jak na horách bývá, tak ty místní. Zachránilo mě i to, že tam na té chatě kousek od nás byl nějaký vojenský výcvik, takže vojáci tam pomáhali. A posléze teda přijela horská služba, která provedla celý ten transport. Tam to bylo ještě komplikovaný, že letecky to nešlo, protože byly špatné povětrnostní podmínky, takže v tom stavu, kdy pak jste opravdu jako unavený, řekněme, tak ještě se dolů mrdlat tou rolbou, pak si vás tam přiložili do sanitky, protože my jsme byli dva, takže byly dva těžký případy, což samozřejmě funguje systém v nemocnicích tak, že oni nechtějí takovýhle dva těžký případy mít na jedný jako ubikaci, protože kdyby jim jeden začal kolabovat, aby se na ní nevyčerpali a tak to prostě funguje. To je taky na další vyprávění, takže kolegu vezli do Vrchlabí, což mělo docela blízko, ale mě táhli tou sanitkou až do Hradce, takže to byla jako opravdu záživná cesta. Fakt tam mám dalších příběhů, ale to tady nebudem říkat. Takže ty se vlastně umíš docela dobře vcítit do kůže těch lidí, kteří tam jsou a nevědějí, co s nima bude. Ta tvoje práce je hodně psychicky náročná, protože prostě asi vidíš hodně věcí, které třeba normální člověk si ani neumí představit v běžném životě. Jak to ze sebe smíváš? Jak relaxuješ? Nebo? No, to je častá otázka a já vás asi zklamu, protože jakoby já osobně to tak ani moc necítím. A my máme velikou výhodu oproti třeba záchranní službě, protože ty pracují z pravidla ve dvou, ale nás je jakoby hodně, takže my máme takovou tu davovou, takový ten syndrom toho davu, takže ono, když prostě přijedeme na takovouhle nehodu a věřím, že kdybych tam byl sám, třeba že bych přijel osobním vozidlem, například bych přijel taky s tou cestou a ocitl bych se u takové dopravní nehody, tak samozřejmě bych asi měl bych vědět, co dělat, ale je to takový tatíha, nemáte tam to vybavení, nemáte tam ty kluky, nemáte prostě ty komunikační prostředky a už to nefunguje tak, jak jsem zvyklý v té profesi. Ale tím, že my takhle jedeme prostě, jak říkám, tady bylo vlastně 8 lidí v tom prvním sledu, pak jsme si zavolili dalších 6 lidí, takže tam máte jenom 12 hasičů, k tomu záchranka, k tomuto, tak je nás tam tolik, že si ani vlastně nestihnete nějak moc dovnitř brát, co se tam děje nebo co se stalo. Takže. Tak ale určitě máš nějaký způsob, jak třeba relaxuješ nebo jo. Tak. Je to těžký pro mě na to odpovědět, protože opravdu jsem se nesetkal zatím a jsem za to rád, že bych měl nějaký černý svědomí nebo sny. A vlastně teď, když to potom přemýšlím, tak jednou se mi zdálo. Byli jsme na paní, která spáchala sebevraždu dokonanou a byla to teda moc pěkná holka, mladá. A to bylo taky nějaký 3-4 ráno, tam se proběhly standardní procedury zase, které probíhají. A je pravda, že opravdu jsem šel ještě dospávat tu hodinku, než se vstává ráno a hned ten den se mi zdálo v noci, jakože mě nadávala, že jsme přijeli pozdě. Ale nějak to na mě zatím nic nenechalo, ale bylo taky zvláštní, že to jsem ještě nezažil, ale říkám, jako my každý prostě v práce je práce, tak jako to máte každý z vás a prostě doma někdy si o tom, moje manželka si se mnou o tom nepovídá, protože to nebaví, není technicky zaměřená, takže tam si jako moc nepokecám,
a v práci si to všechno vyřešíme s klukama, takže já mám prostě práci a domov a když jsem v práci, tak přemýšlím nad tím, co už budu dělat doma a když jsem doma, tak už se těším, co zase zažiju v práci, takže ono je to takový samočistící. Petře, super, já ti moc děkuju. Myslím, že tvoje práce tě asi strašně baví a já ti moc děkuju a pokud se chcete někdo na něco zeptat, tak máte možnost. Ano, tak tady pán se ptal, jak se vlastně vyvíjí, asi to souvisí s těma automobilama, jak se vyvíjí auta, tak jestli je víc smrtelných nehod nebo míň, jak to vlastně je? Tak já jsem tu otázku pochopil a umím na ní i dobře odpovědět, protože je to častá otázka a je to i nabízí se to. V současné době je samozřejmě trend dělat co nejbezpečnější auta, protože je to prostě marketingový tah, takže jak my říkáme, pro nás špatně, ale opravdu s nadsázkou. V současné době je to tak, že drtivá většina dopravních nehod je tak, že není potřeba náš zásah ve smyslu vyproštění. Samozřejmě zajištění probíhá a takovéhle věci probíhají, ale pro vaši představu, v současné době opravdu při 80-100 km rychlosti je velmi vysoká šance na přežití i při čelním střetu, i při střetu do mostních pilířů a podobně. Což v dobách favoritů a hloubš naprosto nebylo myslitelný. Tam opravdu se jednalo 40-50 km, už byla opravdu nehoda s fatálními následky. Takže v současné době se zpravidla nevyprošťuje, a nebo je to naopak už taková nehoda, že se jako vyprošťuje a bývají ty následky špatný. To samozřejmě celý tenhle technický pokrok nesmaže to, že jsme pořád jenom nějakým způsobem lidský organismus, který prostě funguje tak, jak funguje. Takže i když se nabouráte a jakoby fyzicky vás neporaní plech, neporaní vás volant, protože tam máte nějaký ty zádržní systémy, airbagy, tak ale stejně ty orgány ve vás pracují. Takže posléze, i když nejste vyprošťováni za pomoci hasičských jednotek, tak posléze v té nemocnici samozřejmě se najdou třeba nějaké zranění vnitřní a podobně. Ale samozřejmě, jestli jsem takhle odpověděl dobře, nebo ten trend prostě je takovej, že ty nehody jsou furt nebo přibývají určitě početně, ale prostě těch zranění je míň a míň, protože ty automobilky, což je pro nás všechny moc dobře, se jeden z tíživých marketingových tahů a nutností je, že musí vyvíjet furt tu bezpečnost dopředu.